Ježíškovští pacholíci ubozí, oni mají za klobučkem haluzí. Haluzí zelené, jak do izospolí víže. Předhodové zpívání v Moravském Žižkově mělo v letošním roce jednu významnou událost. Mužský sbor slaví 40 let od svého založení a již tradičně je pořadatelem předhodového zpívání u cymbálu. Začali jsme se scházet jako spolek přátel vína přes 40 lety, takže dneska máme takové, dalo by se říct, výročí. Oficiálně jsme nefungovali, ale prostě ty začátky už sahají těch 40 roků zpátky. Kolik vás celkem zpívá? Obyčejně těch 12 lidí, je nás 15. Jo? Teď máme zrovna takovou složitou situaci, že nám někteří členové odpadli, jsou nemocní, takže to řešíme tak nějak, jak se dá. A jakou písničkou dneska přivítáte hosty? Tak dneska myslím, že to bude aktuální. Zpíváme Ti Žižkovští pacholíci ubozí. Tím to začíná. Když se zeptám na organizaci celého programu, na co se můžeme těšit? No, tak samozřejmě na písničky. My zpíváme náš region, což je Hanácké Slovácko. Máme tady Žižkoviánek, máme tady jednu cymbálku malou, potom tady tu větší, tu modrušu, která nás bude dneska doprovázet. Máme tady kamarády z Prušánek, kteří nám pomáhali zakládat tady ten sbor a toto předhodové zpívání, a kamarády z Rakvic, taky mužácký sbor. Jo, a ještě přijdou z Valtic děvčata. Výběr z bobulí z Valtic je vždy zárukou dobré zábavy a děvčata srší vtipem. Co bych se ti pěkná nezdává, však jsem z tebu spala do rána, do rána. Dětský soubor Žižkoviánek má velmi dobrou základnu dětí. V roce 2015 jej převzal od pana Švacha pan Jan Ivančic. Založení Žižkoviánku však sahá až do roku 2005, má tedy již 17-letou tradici. Co jste si připravili na dnešní předhodové zpívání? Dneska malé děti zatančí hanácko-slováckou slováckou skočnou a na to verbuňk. A potom velké děti zatančí jak Průtečkovi, který se tančí s malými dětmi na louce, tak potom Kloboukovi. Kolik celkem máte dětí? Malých dětí mám na zkouškách 19-20, jak kdy, a velké děcka 6-7 párů. Dá se říct, že se vlastně tím i připravují na chasu? Samozřejmě, vesměs ti, co vychází z Žižkoviánku, nastupují přímo do chasy. Takže umí verbovat, umí tančit, mají průpravu. Alenko, jakou písničku dneska budete zpívat? Holubičku, mám já zahrádku. Jak se ti líbí v Žižkoviánku? Pěkně, mám to kamarádky, hrajem si a můžem si aj spolu tančit a když je přestávka, tak se můžem hrát. A máš ráda tady ten kroj, co máš na sobě? Mhm, líbí se mi. Kdo ti ho šil nebo kdo ti ho koupil? Maminka. Folklor patří k Moravskému Žižkovu. Předhodové zpívání u cymbálu je jeden z hlavních bodů celých hodů. To pro obec Moravský Žižkov znamenají hody? Pro nás v Moravském Žižkově jsou hody největší kulturní folklorní událostí roku, která je tradiční, protože je krojovaná. Trvá to vlastně 3 dny, kdy začínáme hody nedělí, v pondělí a v úterý končíme maškarama. Dnes jste stavěli máju, jak je vysoká?
Já nevím, jak je vysoká, ale vím, jak je dlouhá. Byla 30 metrů a 2 cm. Zvolávám každoročně rozhlasem chlapy, aby přišli pomoct postavit máju, protože stavíme ručně. Kolik nás je na to potřeba? No co nejvíc. Jak obec podporuje folklorní událost, jako jsou hody? Veškeré naše kulturní události se obec snaží podporovat technickým zázemím, to znamená, že veškeré ty prvky, které tady jsou, tak jsou obecní a samozřejmě v případě nutnosti je podporujeme i finančně. Který den shodu je pro vás nejhezčí? To je trošku složitější, protože samozřejmě nejhezčí bývá neděle, kdy přijedou všichni přespolní, ale pro nás jakoby pro obec je nejdůležitější pondělí, kdy probíhá tradiční tanec zavádka, který je teda v pondělí a tam vstupujeme i my jako zastupitelstvo, kdy holky vyplácí svoje chlapce. Mít dobré zázemí v obci je zárukou úspěšné akce. Třeba jako tyto hody, kdy začalo pršet. Všichni se mohli schovat v krásném prostředí kulturního domu a v klidu si užít zahájení hodů.